nad startovním číslem 320 a designem této Škody 110 320 má na svých dveřích Martin Plevá z automotoklubu Vrbno pod Pradědem a mně osobně se tedy tato 110 hrozně líbí. Žák na třetí místo. Dále automotoklub Vrbno pod Bradědem, opět Škoda 100 a Martin Pleva na místo druhé. No a Alcor Motorsport Lukáš Studený se Škodou 110 na místo první. Takže Josef Žák, Martin Pleva a Lukáš Studený na stupínek nejvyšší. Takže velká gratulace, chlapi. Martin Plevá, kdybych měl čokoládovou medaili, tak vám bych ji opravdu věnoval, protože vaše auto je designově úplně nejhezčí. To je prostě jasný. I Francouzi by se od vás mohli učit. Potlesk na otevřené scéně.